To srandě, ale především taky kvůli tomu, že si myslím, že se musí řešit nějaké věci ve společnosti. Já jsem tady z toho důvodu, abych taky, Já jsem tady z toho důvodu, abych burcoval, protože o mě se už od základní, možná už ve školce se to o mě říkalo, ne, nevím ještě, že jsem rebel. Nebojím se prostě říkat některé věci otevřeně hodně a jdu do toho prostě naplno, protože prostě si myslím, že ty věci by se měly prostě řešit. O čem mluvím? O čem vlastně mluvím? Problémy, společnost. Ano, chcete? Protože už já na to nemám nervy. Protože jsem skutečně měl věci, které ty moje nervy už nestolerec. Vůbec nemají na to už šanci ani, jo, protože přátelé, vy sice jo, ale já myslím, že vy taky víte a taky máte ty nervy a to se napíjá a jak to praskne, tak už ne, ano, ale, přátelé, o čem mluvím, já vím, já vám to řeknu, přátelé, protože problémem dnešní společnosti je systém, který je prohnili od vrchu dolů a z dole nahoru a já si myslím, že je čas utržit průtrž mračnům. Protože skutečně omezujem to mě, omezuje to tebe, i ty jsi omezený. Jo, přátelé, a já nejsem jen tak, že bych křičel něco někam. Já aj hlubině přemýšlím. Já jdu hodně k podstatě, jo, té věci. Já vím, kdo může za to, že ten systém je tak já tam, kde je. A ani nebudu říkat, kde je. Všichni víme. Protože, přátelé, víte, kdo za to může? Víte, kdo? Oni! Protože když prohráme hokej, kdo za to může? Oni! Když se opiju, kdo za to může? Oni! Jo? Takže přátelé, pryč s nima, protože nám kazí naše krásné životy! Které, ano, díky a já doufám, soudruhé, přátelé, že to zvládneme a dotáhneme do zadného konce a že tady budeme bez toho systému, jako kdyby. Díky. Je to sport a mělo by se k tomu tak, já tak nerozčíluj se, ale podívej se, zpívat jo, ale já jsem ne, když je tady teď tom bubla, jo to je ta 12. Přátelé, jo, já si myslím, že skutečně by se do těch věcí mělo jako trout, dokud jsou živí, jo. Ano. A o tom právě, to je takový IA, oslý mustek, ano, další písní, protože to se jakéhosi systému dotýká, jo. Chcete po mně, abych mluvil na hlas, to co jste mi svobodal. Jako mám hlas, všechno, co neduši mám, teď zahraju vám, to dělám pas. Figurka bez vozečku, nevím, kde udělat tečku. Falešnou intonací zkazíš všechnu práci v blbečku. Všechny emoce jsou vnější, těžko uvěřit divá. Musíš být uvolněnější, přirozenější, ne jinak. No a co jinak, přátelé? Všechno v pořádku, písnička plyne, jo. Může být právě libovolně dlouho, já nevím, kolik máte času, já mám 3 náramky zrovna, takže... No, to je tak akorát. Ale takhle, jo. Pojďme si ujasnit, já nevím, jestli máte lístky po ruce, přátelé. Čí je to koncert a kdo tady má zpívat? Láska. Láska a mír. Láska se vlastně. Škola života, farma silný a sobrostí. Divné jak divnota, soucete z jišitností. Žádej na myši, tak házej plán. A ten nejvyšší, s úsledem kouká na to. Akademická, půjda šatů. Úspěch komická, a mě se dělá buku. Z prázdný nádoby, udělá pevnou mísu, z toho školy období, už ani nevyučí si. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Oceňujem tak, co bytost, vždycky pomůžeme rádi. Jen pořád není tato, ne, není tato, nic neradí. Zapomeň na svou hlavu, na vlastní zkušenosti. Tady si v úsadu, poskládáme tě dle své libosti. Mě se v modě chodit rovně, s
Smutný nežel už tak hodně. Nevíme i nemyslí, oni to promyslí, ty se tvář skromně. Nesedí nám do tabulek, na tvé levé tváři důlek. Tudíž máš talent na Dčko, mi platí CDčko, se celou vůle vydrží. MTVčka, jo. Takhle koncert je jaksi odvinut od slova koncentrace. Bylo by fajn, kdybychom skutečně nyní byli koncentrovaní na část této písně, která je asi myslím hodně náročná, nejenom pro mě, ale pro vás především vůbec celý koncert to bude velice náročný. Uvědomme si, kolikrát vlastně a jakým způsobem se dá jediná píseň přerušit, jo? Samozřejmě, ale přerušovaná píseň, jaksi bezpečná píseň, jo? A to si myslím, že by mělo být zachováno, ano. A zase to člověka tak nebaví, no. Netleskejte mu! Bude to jenom horší. Až do konce poč? Proto skrytí. Jako takhle se mi to dlouho nepovedlo. Ne, dobré to bylo, ale. Že to bylo fakt, že to šlo úplně z hloubky mě až... No, tak já jsem rád, že to k tobě došlo, jak si jo. Tak rád, no. Proto skrytí v opilosti. Cigaret my kouříme dosti. S touhou pod pozornosti lapeně hozy nasývajíme mosty. Za minulostí dýcháme ten vzduch statožné atmosféry. Živí nás kolektivní dluh, nebuďme za pozory. Chtěl jsem říct duch. Sypím na zdraví všem duším churavým, všem nezivým, o čem mluvíme. To nemají se, co tady děláš? Můžete jim někdo ukázat lístek? Já bych už to bylo předušeno hodně, protože to vlastně ne, ale všichni lidi, to nemá v tomhle, my jsme to cvičili a tady nemá, ne, on tady nemají hrát. Ale prosím vás, nepodporujte je. Já mám úplně pocit, že mám tady ty tvoje prstíčky, jo. Škola života, pár masivých osobností, jedné jak jdem na zad, jsou chyty z věšitností, žádné na myši, tak ty házej vládky, a ten nejvyšší, akademická budáš na půdu, místy komická a místy dělá bumbu, zkrásný nádobu.